Roztoč mu vajíčko. Tohle je otít, když má horečku. A tohle, když je v plné síle. Nurofen pro děti uleví od horečky až na 8 hodin. A když je nachlazená maminka, nebo bolavá hlava z kolí tatínka, i pro ně je tady Nurofen. Nurofen Stop Grip zmírňuje příznaky chřipky i nachlazení u dospěláků. Nurofen se postará o Tím celou sádlem rodinu. to moc nejde. Každý nějak začíná. Všechno se dá řešit a jít pořád dál. S dávkou trpělivosti a trochou kreativity lze prostě zvládnout všechno. Potřebujete i vy. Babička a škvarečky. Tak, dieta. Redukční. Zredukovalo se akorát prase. Prase přišlo o sádlo. Alečka se musí doplnit. Juchuchu, jo. Naštěstí Otrivin Mentol začíná uvolňovat ucpaním do 2 minut a pomáhá lépe dýchat až na 12 hodin. Otrivin, dýchejte svobodněji. Má vaše dítě ucpaný nos. Otrivin začíná působit do 2 minut. Otrivin pro děti. Dobré zprávy z Kauflandu.